lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska to, co bude, jak Fizi přibíral a s Víťou. Jestli se vám něco na mý tvorbě nelíbí, tak mi to můžete napsat do komentářů. Čus, jdem si to pustit. Tak lidi, pojďte si na to velký balení, velký nutely, ty krásy, já se na ně docela těším a určitě z toho přiberu, ty. Já bych si dal 10 cheeseburgerů. 10krát cheeseburger. Tak to nepochopím. Čau, já jsem Fizi a vítám vás z svého dalšího videa. Teď v dnešním bodu jsme se rozhodli udělat takovou challenge, ve které se dozvíme, kdo nejvíc přibere za 24 hodin. Můžete se podívat, vzal jsem takovouhle prímovou váhu, která nám vždycky ukáže, jak na začátku kolik vážíme, a pak se svážíme i na konci, aby jsme viděli výsledek a kdo přibere nejvíc, tak dnešní challenge vyhrává. Každopádně, pokud jste dole ještě neklikli na tlačítko odběru, tak běžte a klikněte. Můžete i vedle na tlačítko zvonečku, ať se vidíme třeba hned zítra. Tak jo, já už to nebudu okecávat a pojďme se rovnou zvážit. Jako prvního tady máme Víťu. Čau Víťo. Čau. A Víťo, kolik si myslíš, že budeš teď vážit? Ty jo, nevím, něco okolo 70-80. Tak jo, hele, jdeme to zvážit. Každopádně myslíš si, že dneska vyhraješ? Myslím si, že jo, 100%. Dobře, tak jo, lidi, je vidět, že Víťa si věří, takže můžeš se Jo, jít Vítě zvážit. to ví, že má si vole ty cheeseburgery, ne logika. Kilo. Ty jo, Víťo, ty jsi ale těžkej. Jako dalšího tady máme Domču. Čau Domčo. Čau. A Domčo, věříš si dneska? Já si věřím, já si myslím, že porazím Víťu i tebe. Tak uvidíme, doufám, že se na mě ne. Víťu si klidně poraž. Takže, jdeš se zvážit? Můžu se zvážit. Tak pojď, jsem zvědavej, kolik budeš vážit tak na Já si začátek. myslím, že nějakých 60 kg bych mohl mít, no. No tak to jsem zvědavej. Lidi Domča váží 6,5 kg. 6, to není 6, ale 66, ty vole. Neumíte číslo, nebo co? Takže pojďme se nejdřív zvážit a doufám, že vyhraju lidi. Dneska si fakt věřím na tuto soutěž, takže pojďme na to. Tak, kolik vážím lidi? 61,9 kg, to je celkem super váha, takže doufujeme, že dneska fakt hodně přiberu. Takže já už to nebudu Málo přibereš. přibereš. Nakoupit do obchodu vždycky každý potraviny, který potřebujeme proto, aby jsme nejvíc přibrali. Proč? Tak lidi, jako první si jdu vybírat já, tak co tam hodíme, jaký bonbony. Ty kráso, Domčo, ty tady toho máš, kámo, to si děláš Výběr docela dost, ale tak abych přibral. Wow, Paráda, No asi málo stačí, ne? bonbonů, ne? hodně. To si celý, vole, celé Tesco nebo kde Podívejte to se na jste. Domčův nákup. Tyjo, jako další věc bych si tam hodil určitě maxiky. Ty kráso, Domčo. Já se na ně docela těším a určitě z toho přiberu, tyjo. To si děláš srandu, kámo, na kolik to musí být. Hele, na hodně. Máš na to peníze? Mám určitě na to peníze, prostě. Tak paráda. Jako další věc bych si vzal kolu, protože tam má hodně cukru, takže jdem ji naskládat. A můj nákup je hotovej. Tak jo lidi, jako další jdu nakupovat já. Domčo, jsem připravený. Co bych Ne. mohl koupit, už jsem trošku přemýšlel a mohl bych koupit tady velké množství nutely. Takže jdi, To pojďme ho nepřibereš. naházet společně do košíku. Tak lidi, podívejte se na to, Chytralý, máme ne. tady to velký balení, ty velký nutely. Když se na to podíváme, tak to má hodně gramů, takže doufám, máš taky že to hodně, celý no. sním a že z toho trošku přiberu. Jo, doufám, že Nepřibereš dneska mám i ani, gramu. Takže ani, vole, a 60 napadl mě další kilogramů. nápad, že bych si mohl vzít třeba nějaký dort. Pojďme si ho vybrat. Ani 60 tun. Který bych si mohl vzít, ty jo? Vyzvím si tenhle. Ty kráso, Domčo, ten ne. Ten je asi malej, co? Moc maličkej, tyjo. Asi nejspíš zvolit tenhle ten. Tak, pojďme ho hodit do košíku. Lidi, a jako druhý dort bych si vzal tadyhle takovýhle čokoládový nádherný dort, tyjo. Jdu ho vložit do košíku. Tak, a lidi, já si myslím, že moje objednávka je hotová, takže Víťo, můžeš jít na to. Jen. Dobrý večer, Víťo, to možná ztráte dobrého. Já bych si dal 10 cheeseburgerů, 10krát cheeseburger, ano. 3krát McFlurry, A ty flary budou jaký? čokoládový. Jenom Žádný. A co byste mi ještě jakože doporučil, já bych se jakože potřeboval nějak jako hodně najíst a co byste mi doporučil? cheesecake paníčko. Tak ho beru. No ještě něco byste tam jakože měl, něco z čeho se najem? To jestli tohle to všechno spíte a nenajíte se z toho, tak nevím, jak to si dáte jinýho. No ještě něco bych. Záleží na co máte chuť. Ha, Ne, vtipný. já bych potřeboval nějak dát a prostě potřeboval bych něco. No tak ještě třeba 3 Big Macy. 3 Big Macy, ty vogo. Něco, To už bude, To je to bude snědu. všechno. Tak jestli to ještě, tak se pověděte k prvního okno, že ty si zase vycásl.
takhle. Vás poprosit, tady do toho odstavného kudy vám to donesu, jo? Jo, dobře. A mohl bych se vás zeptat, jestli potom jakože se dá nějak přibrat? Jako po čem? No, potom všem, co jsem si objednal. Snad jo? Jo? A few moments later. Tak lidi, tohle je můj nákup, ukážu vám ho. Tak. Tady jsem si koupil Big Macy. Sorry, že A to je byla všechno a já reklama. jdu přibírat. Takže lidi, já jsem si tady koupil hodně Maxi Kingů a kolů. Je tam hodně cukru, takže snad přiberu. On si koupil víc kol, ne? Ty jsi zapomněl tohle. Si nekoupil jedno kolo, koupil si víc kol. Takže tu máme ještě Hariba lidi. Dobrý Jsme fajn. teda Maxi Kingama, takže jdeme a jíme. Jíme rychlejší Vítě, takže jdeme na to. Lidi, já ty svoje Maxi Kingy zapijem tady kolou, ty, já jsem hrozný čuně. No, Ale tak přesně dobře, se, no. Jdeme na to. Vůbec se toho nebojíme. Tak lidi, mám tady svůj nákup, který si jdu tedy sníst, takže jako první bychom si mohli načíst třeba Nutellu. tady ten dom. Kráso, lidi, zkusíme to nějak rozpět. Dobrý. Tak. To je prase. Lidi, tak to To je velké prase, to bych nejedl ani já. Akorát, že tady toho fakt Rukama. hrozně. Dobrý. Jako další si to zajím tou nutellou, která mi teď vůbec nejde o tentý. Ty kráso, lidi. Po dnešku doufám, že přiberu konečně. Mega dobrý, ale prostě sladký, fakt úplně nehorázný množství kalorií tohle. Lidi, myslím si, že po tomhle přiberu fakt hodně, protože je v tom strašně moc kalorií a tuhle tu challenge určitě vyhraju. Já si to A co myslím kdyby taky, ne? já jsem tady už sněd prvního Maxi Kinga a asi to vyhraješ. Doufám v to. 5 hours later. Lidi, přece jsem si nekupoval ty bonbony zbytečně, tak si je rovnou nasypeme do pusy. Tak jdem na to. Vůbec se toho nebojíme, chceme přibrat. Vůbec. Lidi, koukejte, kolik jsem tady toho už sněd. Sněd jsem tady ty 3 McFlurry, 2x nuggetky, hranolky, 2 cheese a Big Mac a zbytek si nechám na těch zbylých 7 hodin. Lidi, vypadá to, že Dubča to opravdu nezvládá. Ještě si dáš něco? No já se když si Ještě dal si dej aspoň jeden hodně ten balíček, vole kámo. gomítek do půse, pak to sežral. A Jako pak tak ještě hodně? To už to vole vůbec toho, nezkusíš? nevím co to je, To jako Big Mac nepokračuješ nebo tyhle ty co, challenge? vole ta tyčinka. Nepřijde ti to škoda? No aspoň zbývá prostor pro nás s Víťou, no teda. 2 hours later. Lidi, už to máme skoro celý za sebou, upřímně už se to nedá, já jsem fakt totálně plnej a mám tak plnej žaludek, že opravdu už nechci nic jíst. Co ty, Víťo? No já se snažím dojíst ten poslední Big Mac a taky už končím, už jsem na Ty prase. kráso, lidi vidí toho snět fakt extrémně moc. Co ty, Domčo? Je úplně na zvracení. Ty kráso, lidi opravdu, jsem rád, že už je to u No konce, mu je tak takže za pojďme navracení, a co? upřímně doufám, že vyhraju. Jako první jde na zvážení Víťo, můžeš teda jít na to? Tak já jdu na to lidi. Víš, to musí vyhrát, nebo ne? Víš, kolik budeš Vítě je vážit? borec. Ty kráso, 78, to si děláš srandu, ty jsi předtím vážil nějakých 76, ne? Ty kráso, takže skoro 2 kila, nebo možná 2 kila. Hustý lidi, to znamená, že Vítě vybral celkem dost, jo. To jsem až nečekal. Tak snad to vyhraju. Jak dalšího, tady máme Domču si připravenej? Jsem připraven a myslím Tak si, jo. že to vyhraju. Ale Dobře, hele, to jsem zvědavej, takže lidi, Domča se jde zvážit, pojď na to. Tak, lidi, Domča si jde nastoupit na váhu. Ty krásu, Domča, to si děláš srandu, ne? Ty jsi přibral nějaký 4 kila. To je fakt extrémně hodně, tyjo. já se na to vůbec necítím, ale jako. Ty kráso, lidi. Doufejme, že s Domčou nebudeme muset do nějaký nemocnice. Tak jo, lidi, a jako poslední do nasadu já, takže pojďme se podívat, kolik jsem přibral. Doufejme, že vyhraju. Ty kráso. To si děláte srandu, já jsem teda o moc nepřibral. To mě celkem štve a to jsem No já fakt si přejedenej když z toho mě dortu. Upřímně, Nutellu jíst a dort teda dort, není fakt kámo, nic to dobrýho, a jsem nepřibere, přibral no přibere jenom takhle málo, 2 jak je kila. to možný, tyjo? Tak jo lidi, takže jsme už asi úplně na konci, já doufám, že se vám tahle challenge líbila. Rozhodně pokud můžu poradit, tak neskoušejte doma, je to těžší než se zdá. Proč bychom Opravdu nemohli ten jako, vybrat tolik haha. kilo se nedá, jako je to fakt hodně těžký. Víťo, co na to říkáš? No jako bylo to pro mě dost náročný a jsem fakt přejedený. Hele, Well, I love Sorry this za watch. reklamu. děkuji ti. A tady Domča, který je mimochodem dneska výherce. Domčo, jaký máš pocity? Ale jako, nevím, bylo to fakt těžký pro mě.
Takže lidi, pokud se vám takovýhle challenge líbí, tak běžte dolů a klikněte na tlačítko lajku, můžete i vedle na tlačítko odběru a zvonečku, ať se vidíme třeba hned zítra. Tak jo, Domčo, my tě opravdu gratulujeme ještě jednou, takže doufám, že budeš do nějaký další challenge a doufám, že příště třeba s Víťou Domču porazíme. Tak jo, mějte se. Dávajte dislajky. Mějte se hezky a čau. Čau. Chceš ovšem vědět, A já se taky loučím a jestli se vám video líbilo, můžete dát like, odběr a čau.